Takže čus lidi, tady LJ Team a dneska jsme si připravili první díl takový série naší nový. A to je vlastně otázky, co si dáváme my mezi sebou. Vždycky první part bude to, že já dávám tobě otázky a druhý, že ty dáváš mě. Jo. Tyhle ty jsou mnou vymyšlený a ty jsi slyšel jenom první 3. Jo. Takže proč jsi se rozhodl, že se mnou budeš natáčet? Protože jsi nejlepší kamarád a mám v tobě důvěru na tom natáčení. OK, to je dobrý. Jsem ani od tebe pomalu nečekal takovou odpověď, ale to je dobrý. Tak, druhý, tady mám, za jak dlouho myslíš, nebo lomeno doufáš, že se dostaneme ke 100 odběratelů? Tak první myslíš. 2-3 měsíce. A doufáš? Doufal bych za měsíc. OK, to je jako, to se možná dá i dosáhnout. Kdybyste teď dali odběr všichni, co vidíte tohle video, like a komentář, se to dostane k více lidem a možná i za ten měsíc bychom to mohli dosáhnout. Do konce února tady dáme 100 odběratelů. O to nevím, jestli je možný, ale byl bych rád. Teď máme 12, takže... Takže 3. Kdy myslíš, lomeno doufáš, že se dostaneme k první monetizaci, tedy penězům z YouTube? Tak za rok. A za rok, jo. To je teda 500 subů, odběratelů a 300 další milník, jeden z nich, 3000 hodin sledování za poslední rok, nebo 3 miliony zhlédnutí za 3 měsíce. Tak, 4. Kam by se s tímto chtěl dostat? Jako bydlet pod mostem, mít soukromou vilu nebo obytnou jachtu nebo něco takového? Mít soukromou vilu. Toho nevím, jestli jako to, ale jako to. Tak, dál tu mám 5, mám jich tu 12 teda, ale 5. Co by si chtěl za střední školu, tudíž co by si chtěl dělat za práci? Nejradši bych dělal kominíka, protože to vynáší velký prachy. To si nemyslím, že komedí vynáší velký prachy, ale... Miliony nedělám. Miliony, to je blbost, hele. No jak hodně 1000 prej. 1000, tak možná 40, 50 max podle komíník. 6. Chtěl by si, aby jsme měli merch, design nějaký třeba jako něco z nějaký naše série, nebo kreslenými. Jo, chtěl bych, nejradši bych, aby to byla prozkoumávačka strašidelného lesa, kde jsme byli. Jo, Na těch kolečkových bruslích. Jo, jak jsi byl na těch kolečkových bruslích, to bylo nejvíc. Málem jsem se rozsekal, když jsem šel domů. Takže kolik peněz by si chtěl vydělávat? Ty jsi říkal teda rok, že jo, že si myslíš, že se dostaneme k první monetizaci. Tak kolik peněz cca, jako to asi nebude úplně hodně, ale bys chtěl vydělávat do konce roku 2027? Jestli bychom předpokládali, že za ten rok se dostaneme k těm 500. No, tak stačilo by třeba tak 10 000. Co tady? V kolika odběratelech a kdy si myslíš, že bude to třeba za den dostaneme pasivně 10 odběratelů? Podle mě tak v 1000. OK, jako to je i možný. Takže, co si myslíš, že jsou výhody a nevýhody natáčení na YouTube jako a vydělávání? Výhody jsou podle mě jako, že budeš vydělávat nějak třeba 10 denně. Jako 10 000 denně? 10 korun denně. Jako 10 korun denně možná, jo, tak to je možná v těch 500, tak 10 korun denně. Možná. No, to je jako dobrý, no. A nevýhody jsou, že třeba když natáčíš třeba v noci, uprostřed noci, tak pak celý den nespíš.
No to je jako, že jsi unavený. Jo. OK. Radši by si pracoval, dělal normální práci nebo YouTube? YouTube. OK, to je jako, jo, máš. To dobrý. Jaký je tvoje vysněný auto? Značka i klidně přesnej typ, pokud víš. Lamborghini Huracan. Lambo Huracan, víš, kolik to stojí? To stojí 8 míčů. No, tak To bys musel vydělávat, hodně vydělávat. YouTube vydělává. No, jako, to, že to dosáhnu, no, tak jako to znamená, že YouTube vydělává, že to vyděláš, jako. Máme přes 1 milion odběratelů. OK, jako. Tak a 12. poslední otázka. Jak by vypadala tvoje vysněná holka? Oči, výška a od tebe let, jako třeba 2, 1. Jakože výška tak nižší jak já, věk tak o třeba 2 roky mladší než jsem já. OK. A oči? Barva třeba? Oči modro-zelený jako mám já. OK, to je dobrý výběr. Takže tohle se ukončíme už. Doufám, že se vám video líbilo. My se LJ Team a čus! Čus.